Finálová osmička mužů na 10 metrů volný způsob. Finále A. Dráha 1 Libor Smolka, to je 1. Dráha 2 Michal Skurný, plavecký klub Česká Lípa. Dráha 3 Větoslav Svoboda, to je 1. Dráha 4 Martin Tomášek, Zlín. Dráha 5 Dominik Bartoš, klub plaveckých sportů Ostrava. Dráha 6 Michal Rubáček, to je 1. Sedmá dráha Pavel Pícha, Otto Praha. A dráha 8 Michal Kohár, Zlín. Rekord České republiky má Ruby! Věrto! Ruby! Marďář, hezký, pěkný den. Michal Rubáček 25,32 a vedení po 50 metrech. Větoslav Svoboda 25,90, Dominik Bartoš 26,18. To bylo prvních 50 metrů, ale závod na 200 metrů volný způsob, který bylo úplně někde jinde. Přesnou Rubáček budou vracet do druhé stovky v čele. 50,77. Velice nestýlený čas. 50,77 Michal Rubáček, 53,60 Větoslav Svoboda a Dominik Bartoš 54,79. Šluhne Ruby, že? Kolik bude listopadem, mi řekněte. A do poslední 50. Teď mě, stopadem. Větoslav Svoboda 1,21,52, Michal Rubáček 1,22,47 a třetí už Martin Tomášek 1,22,93. A teď to je hodně zajímavé. Teď se rozhoduje o medaice. Větoslav Svoboda na dnešní záse Milek rozhoduje si na tuto trať. 1